Máme-li nepřiměřená očekávání ohledně jednání druhých, nebo se snažíme neustále mít všechny pod drobnohledem, způsobujeme si zbytečná trápení. Samozřejmě, že ve vztazích si všichni zasloužíme základní věci, jakou je například respekt. Nicméně počítáme-li s něčím víc, než je základní respekt, může se stát, že se velmi zklameme. Musíme si uvědomit, že každý z nás se nachází v jiném bodě na své životní cestě, čehož odrazem jsou naše slova a skutky. Pokud chceme být ve vztazích s druhými lidmi úspěšnější a šťastnější, je důležité, abychom přestali očekávat od druhých tyto věci. Za prvé, přestaňme očekávat, že budou vždy jednat tak, jak je to správné z našeho úhlu pohledu. Morálka a etika lidí je různá z mnoho příčin, jako jsou výchova, kultura, duchovní přesvědčení a tak podobně. Například v některých asijských zemích je pes považován za pochoutku. Nemají problém jíst maso ze zvířat, které my považujeme za domácí mazlíčky, protože v těchto zemích jsou na to zvyklí. Nebo řekněme, že vy nenadáváte, ale váš přítel kleje jako námořník. Znamená to, že je proto horší? Pro někoho ano. Když však budeme očekávat, že bude dělat to, co je správné z našeho pohledu, vždy skončíme frustrovaní, protože neexistuje jasná definice toho, co je správné a co nesprávné. Stačí, když se budeme držet našich vlastních zásad a necháme druhé žít podle jejich rozhodnutí tak, aby neubližovali druhým a lidem, na kterých nám záleží. Za druhé, neočekávejme od druhých dokonalost. Dokážeme-li i nedostatky vidět jako určitou dokonalost, nemůže se nám nikdy stát, že bychom se zklamali. Avšak mnozí lidé jsou stále velmi kritičtí vůči druhým a dávají jim tvrdě pocítit, když udělají nějakou chybu. Z toho může pramenit pocit poničení a navíc může vážně poškodit vztahy. Když už nic jiného, měli bychom ve skutečnosti druhé omlouvat od jejich snahy o perfekcionismus. Podle studie zveřejněné americkým sdružením psychologů na internetové stránce Přehled všeobecné psychologie, toto vtíravé nutkání chtít mít vše na pořádku může vést k depresi, úzkosti, chronickým chorobám a vyššímu riziku sebevraždy. Dovolme lidem, aby dělali chyby a učme se z nich. Zkusme se zamyslet nad tím, jaký by byl život, kdyby se nikdo nikdy nespletl. Asi bychom žili ve světě chladných robotů bez srdce a myslím si, že asi nikdo si nepřeje, aby se tato představa stala skutečností. Za třetí, přestaňme očekávat, že druzí budou souhlasit s každým jedním slovem, které řekneme. Dokonce ani ti nejlepší přátelé se neshodnou ve všem, proto se nerozčilujme, když někdo pochybuje o tom, co mluvíme, nebo má jen prostě jiný názor. Svět by byl asi dost nudný, kdyby nikdo nikdy nevykřikl nesouhlas. Naše jedinečné názory a přesvědčení jsou to, co udržuje společnost ve vývoji a ve směřování k lepším řešením. Představme si, co by se stalo, kdybychom všichni souhlasili, že máme nadále využívat fosilní paliva k pohonu aut či domácností, kdybychom se shodli úplně na všem v našich životech.
kdyby se nikdo neodvážil zpochybňovat zažité způsoby myšlení, neměli bychom například solární panely či další věci. Za čtvrté, přestaňme od druhých očekávat, že nám budou umět číst myšlenky. Někteří lidé jsou vnímavější a mají dobrou intuici, ale někteří naopak neumí až tak dobře odhadnout emoce druhých, čím číst z tváře. To, že my jsme možná vnímavější a umíme pochopit, jak se cítí druzí, ještě neznamená, že druzí lidé jsou na stejné vlnové délce jako my. Ne každý se chce učit telepatickým schopnostem, a proto se vyjadřujme jasně, aby druzí nemuseli stále hádat, co si právě myslíme. Čestná, přímá komunikace zároveň buduje pevnější vztahy. Za páté, přestaňme od druhých očekávat, že nás budou zvedat pokaždé, když padneme. Samozřejmě, když to budeme potřebovat, opravdoví přátelé a rodina nám pomohou. Ale nespoléhejme se, že nám pokaždé opráší záda. Možná právě prožívají svůj vlastní vnitřní zápas a nemohou právě v této chvíli nést na ramenou své i naše problémy. Zkusme tedy pochopit jejich úhel pohledu. Chtějí nám pomoci, ale právě teď to není v jejich možnostech. To neznamená, že jim na nás nezáleží. Znamená to jen, že někdy bychom se měli obrátit na bojovníka v našem vlastním nitru a bojovat své vlastní zápasy. Za šesté, přestaňme od druhých očekávat, že nám budou rozumět. Ne každý bude rozumět naší životní cestě, to je v pořádku. Je to naše životní cesta, abychom se v ní vyznali. Pokud sami sobě rozumíme, nepociťujeme potřebu, aby nás jiní akceptovali. A v takovém případě, kdyby nám i druzí nerozuměli, už nás to víc nebude znepokojovat. Za sedmé, neočekávejme od druhých, že budou s námi zacházet tak, jak my zacházíme s druhými. Ideální by bylo, kdybychom se všichni řídili známým zlatým pravidlem, ale nežijeme v dokonalém světě. Zatím ne, každý z nás je uvědomělý a budeme se muset smířit s tím, že mnozí lidé budou s námi často špatně zacházet. Důvodem je to, že tito lidé nemají vybudovaný opravdový vztah v první řadě k sobě samým. Dívejme se na ně tedy se soucitem, pak už nebudeme mít pocit ublížení, když nebudou s námi zacházet tak laskavě, jako my s nimi. Za osmé, přestaňme od druhých očekávat, že budou stejní, jako byli před rokem. Lidé se pod vlivem svých zkušeností a životních okolností časem mění. Každý jeden člověk bojuje dennodenně svůj vlastní boj, o kterém my nic nevíme. Mějme to na paměti, když budeme cítit nutkání někoho posuzovat. Milujme proto každého bez ohledu na to, jak se změnil, a nejen v případě, že splňuje naše ideální představy. Za deváté, neočekávejme od druhých, že budou mít ve svém životě vždy vše v pořádku. Čas od času život každému hodí nějaké to polínko pod nohy a někomu může trvat déle, než bychom očekávali, než si dá své problémy do pořádku. Mějme proto s druhými soucit a pochopme, že každý se snaží nejlépe, jak umí. Snažme se více si cenit našich vztahů a svět kolem nás,
nesnažme se druhé ovládat, či je kárat za to, jak žijí svůj život. Za desáté, přestaňme od druhých očekávat, že nás budou milovat, dokud nezačneme milovat nejprve sami sebe. Všechny vztahy začínají a končí u nás. Chceme-li tedy, aby se nám láska vrátila ze všech stran v plné míře, musíme nejprve začít pěstovat lásku v našem nitru. Vyžadujeme-li od druhých, aby nás zahrnovali láskou, kterou si sami odmítáme dát, povede to jen k napjatým a nejistým vztahům. Avšak, když si sami k sobě vybudujeme vztah, ve kterém si dopřejeme více lásky, projeví se to na našich vztazích s druhými lidmi. Budou nádherné a budou vzkvétat. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like. A u dalších videí naslyšenou.